Vítej tu u dalšího videa. Strašně jsem se těšil na tenhle díl a už je to šestý díl, což je strašně dobrý. Jinak tady jsem si trochu vylepšil studio, ale jinak teď se tady koukám. My tady normálně máme koně, sice se mi trochu laguje, jak můžete vidět, ale to je jedno, máme tady už koníčka, což znamená, že bychom pro ně mohli udělat ohradu. Takže dneska si budeme pro něj stavět ohradu, jinak tohle nebylo vůbec naplánovaný, ale vím, že se to zdá. Není to vůbec naplánovaný, jinak jsem tady vyřídil prasátko. Tady uděláme voliéru, pak někdy i pro prasátko, pak je když tak někdy chytíme. A pak bychom i někdy mohli začít s pěstováním, ale to je všechno. To mě jenom teď napadlo, to je jakoby to je na další tři videa, což už by byl devátý díl a desátý nějak... Třeba uděláme, že si budeme prohlížet to všechno, tady pak vybudujeme. Jo, já vím, tohle všechno pak uděláme později, ale jinak strašně jsem se těšil. Jinak můžete psát do komentářů, kdy chcete další díl. Jestli buď zítra, v sobotu, ve čtvrtek, anebo v příští pondělí. To si můžete vybrat, jako já, mě to jedno, protože tohle mi prostě přišlo jako nejlepší jakoby dny, kdy jsem prostě bude asi nejlíp chtít natáčet, kdy budu mít chuť na to natáčet. Vůbec proto videa nevycházejí někdy z toho, že prostě se mi nechci natáčet. To je asi reálný, ale každopádně už je noc a já budu čekat prostě, až teď budu. Ovečky tady nejdřív, co uděláme, tak si dáme den, až tady budou ovce, tak je ostříháme a budeme spát. Ale jinak nějaká voliéra by nám neuškodila, ale každopádně bylo by to dobrý, pak, ale už je to šestý díl, takže to je hodně velký číslo, jako na to, že je to jenom samotný Minecraft, tak je to strašně dobrý. Každopádně na minulý video jsem se nekoukal, kolik to má zhlédnutí, kolik to má lajků, kolik to má odběrů případně. Ale každopádně těším se, až prostě dosáhnu hranice 10 odběratelů, jelikož už jich mám 5. Za co jsem taky rád. A 10 by bylo mnohem lepší. Tak stejně lajky, maximum je 5 v jednom videu, který se jmenuje Mutantů. A je to tak dobrý ty ohlasy, takže se těším, až prostě bude prostě další. Ježiš, já říkám pořád prostě. Prostě až bude další video, se těším. Protože jestli bude nějaký ohlas, jestli budou třeba 4 lajčíky, tak bych byl rád. Pokud 3, tak taky jsem rád. Pokud 2, tak je to takový normál. A pokud 1, to budu takové, jakoby nebudu úplně rád. Ne, v pohodě, můžete to dát, ale... Já jsem se ještě koukal na ohlasy u minulého videa. A každopádně ohradu už jsem udělal, ale jelikož je to prvé čtvrtá minuta, tak si to aspoň tady prohlídneme. Zatím tady máme rybičku naší, tady pak máme baráček, ohradu, tady máme jopí, rybičky nám pořád žijou a tady pak máme fontánku, kterou myslím, že jsem stavil v třetím díle, který se mi nějak prostě trojka se mi neuploadovala na YouTube, takže omlouvám se všem, kdo chtěl vidět ten díl, takže to je jedno, každopádně, když trojka prostě nešla, tak to je jedno, hlavně je, že už ten Minecraft má takhle dobrý, ale jinak to vidím tak díru a já díry moc nemám rád, takže jdu zastavit, ale kolik už je to dní, ale každopádně už vím, že je to hodně dní, co vyšla jednička, já myslím tak, 3 měsíce. Každopádně mi pak nemůžete opravit v komentářích, kolik 3, 2, 1 měsíc, ale já spíš s tím pochybuju, podle mě ty 3 nebo 2.
Ale každopádně jsem strašně rád, že už takhle dlouho natáčím Minecraft jako samotnou sérii. Je to zatím jediná série, v které jsem ani jednu sekundu nepoužil kreativ. Jo, zdá se vám to, že je to blbost. Ne, nepoužil jsem vůbec kreativ v téhle sérii. A právě za tohle bych tuhle sérii jako pochválil jako jednu z nejlepších sérií. Vůbec žádný kreativní nebyl, takže já za to jsem rád, můžete psát do komentářů, jak jste za to rádi, že jsem tady nepoužil kreativ vůbec. Ale každopádně, po téhle sérii, co se stane, to asi nevíte, ale já bych asi točil simíky, jo. Bude se točit sim. A taková ta verze na mobil, jelikož většina z vás ví, že točím na tablet. Každopádně už je 6 minut, což už bych mohl jakoby ukončit, takže tohle je konec tohoto videa. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, když tak odběr. Budu se na vás těšit u dalšího videa a zatím čau.